fotopavlík.com uvádí Smena 8M výrobce Lomo 1970 až 1985. Smena 8M je velice rozšířený model kinofilmového fotoaparátu ze Sovětského svazu. Je to velice jednoduchý kinofilmový přístroj pro začínající fotografy a my si teďka ukážeme, co všechno obsahoval a jak se ovládal. Celý fotoaparát je mechanický a plně manuální. Smena je původní sovětský produkt, byl určen především obyčejným lidem, něco jako jednoduchého a spolehlivého, hlavně levného. Těchto fotoaparátů bylo vyrobeno více než 30 milionů. Fotoaparát je velice kompaktní. Tady vepředu vidíte, má manuální zaostřování od 1 metru až do nekonečna. Tady máme značky, kde zhruba se dá odhadnout, kam se to asi zaostřilo, protože hledáček bulhodový a není vidět, kam se zaostřilo. Teďka už hejbu závěrkou od ten nejdelšího času až po ten nejkratší. Zkusíme si, jak to cvaká. Ten delší čas teďka. Tak a teďka dáme ten kratší. Vidíte? Tady mám ty časy namalovaný obrázkem a tady jsou napsané hodnoty. A tady vepředu to kolečko, tam se nastavuje clona. A nebo se dá tam nastavit i světlost filmu. Clona má rozmezí od 4 do 16. Celkem malý rozsah. Vidíte, že hledáček průhledovej a fotograf nemá vůbec kontrolu nad tím, co fotí. Sáňky na blesk, spoušť. A teď si otevřeme vnitřek fotoaparátu, jde to trošku stuha. Tady se zakládá film. A jsem do té části. Tak a teďka tam je takové výrobkový kolečko, kterým je zajištěn posun nebo toho počítadla. Pokud film nafotíme, tak takhle vytáhneme to kolečko, natočíme se takhle manuálně zpátky. Všechno je to pocitu, všechno to je cítit v tom foťáku, že takhle. Tak zaklapneme pěkně. Tak samozřejmě se to je závěr, nesmí chybět. A tohle to vypadá na synchronizaci blesku. Tak, takhle v detailu nám pěkně cvaká spoušť.